Řekne-li se Luba Skořepová, co se vám vybaví? No, vynikající herečka. Když jsem ji viděl v seriálu, kterým hrála mě roli v Šípkové ružence, tak jsem si říkal, to je ona. To je ta herečka, to je ta ženská, která přesně ví, co hraje, takovou tu zemitou selku, a ta už bude hrát u nás pořád. A podařilo se. Pro mě je to nečekaná herečka, samozřejmě vynikající, ale ona měla jednu obdivuhodnou vlastnost, ona dokázala udělat věci, který člověk jenom nestačil zírat. Jako my jsme se domlouvali samozřejmě vždycky, jak by to zhruba mělo být. Ona to udělala poprvé takhle hezky, pak to udělala ještě líp, po třetí to udělala třeba jako hůř. A pak přišla s něčím naprosto nečekaným, že jsem úplně, buď to mě to naprosto odbouralo, nebo i celý štáb, a byla taková, že jako vždycky dokázala překvapit, a to její herectví bylo naprosto neodhadnutelné dopředu, a to mě na ní fascinovalo. Evičko, řekne-li se Luba Skořepová, co se vám vybaví? Vlídná dáma se smyslem pro humor, trošku čarodějnice, trošku jsem se jí někdy bála. Nevěřila jsem všemu, co říkala, ale měla jsem velký respekt. Já musím říct, že to naše setkání bylo úžasné. Já jsem ji nebral jako o několik generací starší dámu, ale víceméně jako vrstevnici. A já jsem vám přinesl ukázat tady nádhernou věc. To jsou dopisy, které pravidelně psávala Luba a kde mi diktovala víceméně, o čem si budeme povídat. Jo, historky, který bude vyprávět, jaká je pointa té historky, abych věděl, jak budeme pokračovat dál. Vždycky se podepisovala, což bylo roztomilý, tvá Luba Odaná. A krásný, a to je vlastně i předzvěst toho našeho setkání tady dneska v Náchodě, tady má napsáno u jedné té sůzky téma průsery v Národním divadle. A ten pejsek cukrový. Stačilo mě napsat pejsek cukrový a já už jsem věděl, že to je asi 20-minutová historka. Nicméně tohle to všechno bylo k ničemu, protože Luba to vždycky perfektně sepsala, vypointovala, pak to všechno zapomněla a všechno to byla vždycky dvouhodinová improvizace, kdy jsem se bavil já i diváci a stalo to za to, no. Dámy a pánové, pokud čekáte nějakou triznu, smutný večer nebo něco podobného, tak se nedočkáte. Kdo jste Lubu znali, dobře znali, méně, více, tak víte, že měla ráda humor, že měla ráda legraci, takže já věřím, že dneska tady zazní i nejedna veselá třeba historka o ní a je to na vás, jak na ní ve svém srdci, ve své duši zavzpomínáte tak, jak by to měla ráda. Mně se vybaví jedna z historek, která se týká, a byly myslím, že dvojky toho pokračování. Luba se ke mně přiblížila, podotýkám, bylo to u té Perníkové chaloupky, a říkala, jaký jsi znamení? A já jsem říkal, váhy. A ona vyděsila se, jo. Já jsem říkal, co jako? A, no a který den? Tak jsem řekl, 28. září. No to je pana, to je transcendent v paní, nebo nejstrašnější kombinace. A teď si musíte představit, že je to ta čarodejnice u té Perníkové chaloupky. Tak se začal prostě rukama velká gesta, říká mixlá, to si pamatuju to slovo, mixlá panová, a zmizela v té Perníkové chaloupce. Od té doby mám ze svého data narození trošku depresi teda. Jednou mě pozvala k sobě domů v Praze, tam ona bydlela blízko náměstí Míru, a
takový jako, že jsem přišel do toho bytu, takový zvláštní byt, tak pravda, abych pravdu řekl. Ne úplně všechno tak, jak je člověk zvyklý sám do mý doma. Tak jako velmi, velmi osobitě pojatý a ona pořád něco hledala a pak najednou říkala, ale to víš, to já tady mám skřítky a ty mi tady dělají takový binec, jako v tom, že já prostě potom nemůžu nic najít. Ale pak vždycky se s nima domluvím a je to v pořádku, tak já jsem koukal vyjeveně, jestli to myslí z legrace, nebo to, ona to myslela smrtelně vážně. Ačkoliv Loba byla velmi skromný člověk, neznám někoho skromnějšího, jí stačily brambory a ten jogurt. Ačkoliv byla fakt člověk, který nic nepotřebovala, tak to, co opravdu potřebovala, protože už tu bylo zase řečeno, byla to paní herečka, potřebovala ty pocty, to publikum, tu slávu, ty ovace a to byl důvod, proč si vybrala jako poslední rozloučení Národní divadlo, protože to považovala za nejvyšší metu. A právě proto jsme se rozhodli s panem starostou Náchoda, s panem Birke, že uspořádáme tuto benefici, protože určitě uznáte všichni, Lubo, ty si to prostě zasloužíš. Nezdolný živel, žena plná energie, která pracovala do té doby, dokud mohla pracovat, obdivuhodný člověk, který byl plný moudrosti, vtipu a radosti ze života. Tak mě se vybaví jednoznačně Kočičí hra, no, protože to byla taková chvíle, kdy jsem vlastně výrazně začal Lubu vnímat. Protože vlastně tam s mámou hráli spolu a já jsem se tam s ní párkrát i sešel a nějak jsme si tak jako padli do oka od té doby vždycky, když jsme se někde potkali, tak jsme se velice srdečně zdravili a hezky jsme si popovídali. Mně se samozřejmě vybaví kolegyně, velké oči, její ruce, protože ona byla čarodějnice, že ona furt čarovala. A jinak my jsme spolu točili v několika filmech, ale já si pamatuju jenom jeden a v divadle jsme se potkávali. Měla vlasy samou loknu, yeah, yeah, yeah. A ráno přistoupila k oknu, yeah, vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela a na nic víc nemyslela, je, je, je. A nutno ještě podotknouti, je, je, je. Že si vlasy kulmou kroutí, je, je, je. Nesluší si vlasy fénem, mý brž jen tak nad plamenem, mý brž jen tak nad plamenem, je, je. Tebe mám jenom chvíli dlouhou, naplněnou spoustou divných snů. V nich starý kostel modlí se mou touhou. A já prosím, nechte zvony znít. Chtěla bych znát píseň hrozně dlouhou. Vždycky jsem se s Lubou Skořepovou chtěla setkat, patřila mezi moje nejoblíbenější herečky. Obdivovala jsem její role, ať v Šípkové růžence, v Chalupáři, v Charabele a její vitalitu samozřejmě, protože to nemá každý v jejím věku. Já jsem hrál s Lubou Skořepovou ve filmu, jejím posledním filmu, který se točil v Náchodě. Hrál jsem starostu, takže vlastně svoji vlastní profesi.
a byla úžasná, protože jsme spolu měli takový malý, krátký, tichý dialog a bylo to velmi příjemné. Byli jsme oba stělesněním jakýsi svatební hosté a oba jsme si povídali, to znamená jako vnuk s babičkou. Bylo to hrozně příjemné. Jak byste charakterizovala Lubu? Nesmírně šarmantní dáma s hlubokými kořeny k vlastnímu místu, kde se narodila, s obrovským charisma. Já jsem neviděl nikoho, dlouho jsem nikoho nepoznal takového, kdo měl takové charisma. A člověk, který měl neuvěřitelnou motivaci pro život a měl radost ze života. To je něco, co dneska strašně chybí a proto se dožila takhle vysokého věku. Skvělý, prostě skvělá dáma. Potom řekněme nešťastném rozloučení v Národním divadle, to říkám velmi diplomaticky. Jsme se rozhodli bezprostředně, v podstatě po skončení s paní Váňovou, kdy já jako 120-kilový chlap jsem se k tomu postavil a s tou skvělou myšlenkou jsme řekli, přece Luba se vrátí k nám domů. A ona tady je doma. Je doma, tady v Náchodě. A všichni ti, kteří dneska přišli, i vzali hold. Já vám chci říci, že my nejenom, že jí vzdáváme hold, ale Luba se navždy zapíše do kategorie ikon a velikánů města Náchoda. Vedle, hned tady vedle v bránku, když vyjdete vpravo, v tom parku u města Prahy, se zapíše mezi ty ikony a bude tam navždy, navždy mít ceduly jako jeden z těch významných 12 osob, který prošli historii města Náchoda. Děkuju.